čau lidi, vítám vás u dalšího videa. Nedávno jsem koupil DayZko, nechtělo se mi to vůbec hrát, ale kámoš mě překecal, je tu se mnou Nekula. Čus. No a už v tu chvíli hrajeme, teďko jsme právě že šli odkaď. Z Myškova nebo odkaď. Zařídili jsme si, z Myškina zařídil jsem si tyhle ty věci. Máme AKčka, trumpetu, spoustu nábojů, asi 110 nábojů do AKčka. A ještě další náboje nějaký do SKSK. No a teď jdeme do Černa, že jo? No, tam někde mám to. My si právě, že musíme dojít provodu a abych si dal dokupy barvy, protože jak vidíte, mám úplně smavenou obrazovku. Mě docela trefili. Co trochu víc. No já mám M4 a potkali jsme tam dva týpky v Myškině, 3 dokonce. Jo, no. Jeden SKS, to jsem odpravil a pak tam byl druhý, to jsme sledovali, to jsme na něj pak naběhli. A ten třetí mě trefil a umysl. No, získali jsme z nich určitě 100% hodně věcí. Takže jestli... Protože já z nich nic nemám, protože jsem nic nechtěla, mám M4, to jsem našel. Jasně. Jasně. No a co k tomu, tak jestli někdo má DayZko, jako je nás tu málo a chtěl bys jít i na server, kde je víc hráčů. My teď hrajeme na Exekutorovi a docela se bojíme jít třeba na Anarchy, protože jsme koukali, že tam je dost lidí a určitě tam mají jakoby svý týmy, svý skupiny a my jsme tu jakoby teďkon zatím 2, plus ještě jeden kamarád. Možná bylo by dobrý, kdyby se jakoby našel ještě někdo, že to, aby jsme prostě hráli v pořádné partě. Chceme si zařídit třeba na ty 4 hoďky od toho restartu nějaký autíčko, aby bylo kam dávat věci. Protože já rád sbírám každou blbost. Na pandemikem, což by mohlo být, tak chce ten sranda. Jo no. Je tam opravdu lidi, což by bylo dost. Já právě, že teďko ještě čekám na to... Já právě, že ještě čekám na to, až mi to schválí, jako už je to bylo asi 5. den a seru na mě. No nic. Čekáme na něj. Pojďme rovnou dolů, musíme pro tu vodu. Aby jsme neumřeli. Ale tak, kdo má zájem, tak jako napište do komentářů, jestli někdo z vás má DayZko a chtěl by si s náma zahrát. Nebudu té hře asi věnovat tak hodně hodin jako ostatním věcím. Ale je to hodně zajímavý, no, jak je to teď v té alfa verzi. Tady máme ten rybníček, takže jsem můžu napít z toho rybníčku. To je dobrý nápad, no. A nebo zkusíme, já vlastně nemáme tu na udici, nebo tu blbost. Nemáme tu blbost na potom. Ty máš to udělaný tlumiček. Jo no. Improvizovaný tlumiče, čekal jsem, že vydrží díl, ale Nekula říkal, že prý vydrží 5 rán a pak jsou ruinet. Takže... No bylo tak nějak, já nevím, já jsem to párkrát z toho vystřelil a pak to bylo vidíte rozbít. Tak já bych se ani nedivil, že se to rozbije takhle rychle, prostě je to blbost, no. A vůbec jsem nečekal, že když půjdeme do toho Myškina, že tam bude mít někdo trumpetu prostě. A docela pěkně zařízená, hele, se podívejte jo, trumpeta, má tam nějaký hunting scope, improvizovaný suspenzor a v tom náboji, že jo. Bez zásobníku to má. Já jsem ho dal na 8 nábojů z té M4, to podle mě prostě M4 nejlepší zbraň v DayZko podle mě. Nejspíš jo, no. No nic. Jako to fakt dobrý. No a na AUGčko jsme ještě našli, to máme pro kámoše. A nebo kdo by chtěl hrát s náma, hodil by se někdo, kdo by s náma buď rašoval, anebo byl sniper prostě, jako kdo má fakt hodně dobrý FPSK a pořádnou grafiku a má dobrý jakoby načítání těch čanků. No až tak kdo se vyzná v těch metrech, že jo, a to už dokáže prostě na druhou ráno strefit, aby se trefil, jo no, nebo že řekne na jaký hodině prostě ten dotyčný je. Tak hele, tak to asi tady ukončíme. Takže kdo prostě bude mít zájem si s náma chtít zahrát, tak není problém, napište do komentářů. A zatím ahoj.